zapomeňte na to, že vlastně máte jeden, nebo máte, budete pod jedním stanem s Adamem, jo? Že vlastně i s Adamem jsem... Jsem nabíjel, že obě dvě. Jedna je stará a ta druhá neoriginální, ne? Jsi říkal. Obě jsou neoriginální. Aha. Jedno budu se asi koupit vytečně. A zase se nabít, je tam nějaká možnost nabíjení. Myslím, že ve sklepě. Nežijou tam nějaké žaby v té polici? Tam nedávej ty ručičky, nemám na to. Ne. Já to trošku pomalil tam. Já jsem tam teďka přihodila ty březene, protože to nehořelo, tak ty klacíky jsou... Já jsem mu platila kartou. Thank you.
Její oblíbený. Velitelka. Ona se fakt tvářila, jak by tady tomu všemu velela. Protože ten rozbor toho surového železa prakticky odpovídá tomu rozboru toho. Tam je víc toho manganu, skoro stejně manganu, skoro. Takže to je úplně surové železo, je nějaký kus. Taková hruda železa. Tak říkal, že vždycky muselo by návat několik stovek kusů, ale říkal, že to, co mu dodali, tak polovičku z toho vyházel. Já ho teda osobně neznám, akorát.
nějak si udělat ještě odpik. Vylomíme štítek, tak furt koukat. Já řeknu, jak můžeš zůstat. Wow. Můžeš jít záběr. Ale ta dýzna. Možná nebudu muset zpředělat nebo. Možná. Obávám, že to je kex. Cože to je? Je to skrypka. Můžeme to zkusit, ale... No, zase chová se to... Dobrý je to. Jakoby díká z toho soplu hodně. Thank you.
chutná ještě. Zkus to, trošku přitlačit. Chceš to dávat do hory, jako tu houbu? Záleží jako na tobě. Je to chutná. Jo. Dominik by řekl za mě, kolik přidá. Z Ostrožce nám řekl v květnu, třída, za mě třída 1 A. No dobré. On přijde zítra. Aha. Je to tak. Ostrožka z toho vytíká, když mačka žibák. Asi jo, já to tak. Už nebudem trápit, když je prska. To jsem věru nečekal.